Tak jo, zdarec, vítám vás u druhého dílu kariéry za Everton. Vůbec si nepamatuju, kde jsem skončil, takže dej palec nahoru, like, odběr a... Počkej, palec nahoru a like je to stejné, ale to nevadí. Tady mu chybí kus kraťasů, se tak dívám, kamaráde, co s tím máš? Podivná hra, opravdu podivná, mám to nějaké rozbité. Takže dejte odběr, like, koment a jdem na to. No, vidím, že ten tým jakýsi vyfluslý a jediný, kdo má sil na rozdávání, je tady Pickford, takže samozřejmě dobrá práce, chlape. No, ty vole. To bude velice výživný díl. To vypadá, že scout mě tady přichystal nějakou zprávu a nevím teda, jestli úplně OK mě tady dávat do výběru 32-letého borce. Jako, co s ním mám dělat, tu mám přivést invalidní vozík a jako, co tam bude dělat na tom hřišti. Každopádně děkuju mnohokrát. Myslím si, že bych mohl zkusit to debat, ten by se mě možná líbil. No potom bych mohl tady se podívat na tohoto borca, který mě straší v každém packu ultimate týmu, tak se podíváme, co za tebe budou chtít. 630 roku Gamiro, jako kamo to tam můžu dovést truhlu a rovnou tě pohřbít, ne? Nebo jako, co to má znamenat? Nicméně teda Jonathan David, myslíte, že bude chtít do Evertonu? No uvidíme, já se dívám, že mě tady scoutou. Jaha, to je Francouza scoutuje, mě si říkám, že tady mám sobou League One, tak to je asi ten důvod, proč. Samozřejmě berte mě s rezervou, já kariéru nehraju, znovu to opakuju, jsem naprosto příšerný, nicméně pokud jste neviděli první díl, tak se určitě podívejte. Ježišmarja, už jste někdy viděli horší kariéru od někoho? Asi úplně ne, že? Tak vítejte, ahoj. To vypadá, že máme poslední den přestupového období, takže asi bych měl konečně někoho koupit. To by asi nebylo úplně špatné, že když hraju kariéru, abych kupoval nějaké hráče. Kde to je vůbec, centrum přestupu? Tržní hodnota 35,5 milionů, kolik já mám vůbec na přestupy? Jsem trochu v červených číslech, no, zatím teda nehospodaří moc dobře, nevím úplně, co si budu moct dovolit koupit, ale snad aspoň něco jo, ne? Dobře, tak si trochu mimo náš rozpočet, tak zkusím dát výměnu hráče. Co bych tam tak mohl dát? Zkusím dát útočníka. Tady Čermity toho nechcu. Doufám, že to není nějaký skrytý beast. Nabídnu za tebe třeba 20... 20 a tady tohoto borce, to si myslím, že je docela fairový deal. Uvidíme, co se teda dozvíme od pana manažera. Proč mě každý, jako, tak tržní hodnota je 35,5 milionů euro, a mě tady chce oškubat do 46,5 milionů, jako... Jak to funguje tato hra, já tomu opravdu nerozumím. Můžu se dostat do úplného mínusu. Počkej, zkusím předložit teda 31. Dobře, tak tady jsme asi úplně nepochodili. Zkusím tady koncu. Nevím vůbec, kolik stojí a uvidíme, co se dozvíme. Já si myslím, že tady pan Unai Emery, ten určitě bude řešit přestupy tady se mnou v kanceláři. Myslím si, že ten bude mít hodnotu tak, já tě vidím tak na 17 milionů euro. Možná to dám, dobře, dám to, jsem dobrý hospodář. Výborná práce, toto jednání bylo naprosto v pořádku. Ty vole. Já se hrozně omlouvám. Já chápu, že jste zvyklí sledovat kariéru u jiných youtuberů, já asi úplně nebudu ten pravý, nicméně. Já se učím, že jo, já jsem kariéru hrál naposledy ve FIFA 2007, takže úplně nevím, jak to funguje, jsem naprosto příšerný, omlouvám se všem. Skvěle, v to jsme doufali, ano, 4 roky, není problém, já se budu chovat jako ožralý milionář, všechno tady, i kolotoč koupím, labutě koupím, všecko bude přijmout, co jsem přijmul, vůbec nevím, kolik chcou. Jo, přijmem to, v pohodě. Tak se dělají přestupy, dámy a pánové, tak se dělají přestupy, tak už nám tady kráčí, výborně. Co mě na to řekne vedení na takový přestup a... Bčko, OK, tak to je asi v pohodě. S tebou udělám kámo naprostého bísta, to si píš. Jo, tak tady Keane, ten už nám to moc jako nepředvede, takže... Tady u těch třech si můžu nechat jenom zdát, fajn, navíc Joe Gomez mi ani nedošlo, že to vlastně rival Liverpool, tak tam jsem v žádném případě nepůjde, ale nevšímejte si toho. Dobře, no, tak jsme přivedli hráče, takže šťastný nový rok a veselé Vánoce vám všem. Aktuální rozpočet 490 tisíc euro a dá se tady nějak zažádat, možná bych mohl jít na úřad práce radši. A já bych potřeboval nějakou finanční injekci, nešlo by to. Ježkoj oči, to je špatný. Jsem rozený ekonom. Nicméně, abych ještě chtěl zkusit koupit třeba Haraslína, jo? Jako, mě to jak napadlo tohle jméno. Vůbec nevím, kolik by mohlo stát. Dobře, nabídnout přestupovou částku.
můžu nabídnout 4. To jsem zvědavý, kolik za to bude ta Sparta chtít. Tak, vyjde nám 10 000 euro. Tak, předložím nabídku. A jak mám vědět teda, když je neskautů, jakou mají? A kolik byste teda za něj chtěli? To už se nedozvíme, tak nic. A tak jsem to zkusil, nevyšlo to, tak asi už půjdeme radši hrát, protože očividně, co se týče přestupů, tak to není moje úplně silná parketa. Bohužel. Samozřejmě ale o úspěchu se nerozhoduje v kanceláři, nýbrž na hřišti, a tam si myslím, že budeme nepřekonatelní. V podstatě já z toho týmu udělám dobře namazaný stroj, který v podstatě vyhraje všechno, co mu bude stát v cestě. Nebo spíš porazí všechno, co mu bude stát v cestě. Však vy mě nějak rozumíte, že jo? Tak, skončil nám přestupák, díky bohu, že to mám za sebou. Hroši, vy byste asi měli trochu potrénovat před tím fotbalem, protože zatím je to velký špatný. Co si dáme? Dribblingové bludiště, to by možná šlo. Ježišmarja, tohle to nesnáším. To je easy peasy, lemon squeezy, tak, kolik to mám pozbírat těch bodů, nebo ještě 8 vteřin, pane bože, ježišmarja, teď jsem to trochu pokazil. Neříkal jsem, že je to jednoduché, asi úplně ne, že? S Konzou tady budeme dělat dribbling, jo, však čemu potřebuje stoper dribbling pro boha, ten se stejně nebude probíjet ve váp, no, ve vlastním, ježiš, no. Dobré to bylo, za mě spokojenost. Tak, toto bude opravdu velice zajímavý zápas mezi Evertonem a s kým, že to hrajem. Sheffield United, OK. Tak, Beto. Já si furt myslím, já nevím proč, a když vidím to Beto nad ním, tak já si myslím, že to Eto, ale Eto hrával totiž kdysi v Evertonu, nicméně je to gol, takže jsme nejlepší na světě. Takže Beto výborně. Tak, nějaký rožek s Delem Arim, takže tohle to vyřešíme dřevínkem, OK, proč ne? Hlavně to ubraňte, hoši, toto je klíčový útok, který bude znamenat naprostou pohromu pro náš tým. Aj sakra, nemůžu to zbránit, to není možné. Nevadí, 1-1, bránění není moje silná parketa, ale útok už jo, takže teď to dáme. No to je paráda, já jsem tady sám, ty vole, na 5 hráčů, to je hit paráda, hoši, hit paráda. Ježiš, co jsem to udělal, pro boha. Abyste začali, ježiš, offside, to jsou blbci, ty vole. No, tak to byla naprostá katastrofa, takže je to 1-1, vůbec nejsem spokojený. Neměl bych chodit i na tiskovky nebo na něco, jsme překvapivě na třetím místě, to vůbec nevím, jak jsme ho udělali, ale v pohodě. Děkuju, že jsi mě konečně poslal zprávu, tady Todibo je sice super, ale už nějak skončil přestupák, takže v pohodě, ukaž. Ty ho ještě sleduješ, pro boha, já mám nejpomalejšího scouta na světě, ne? Co jsem, angažoval Šneka nebo co, pro boha? Tebe bych si mohl pak dovolit, takže tebe si pak koupím někdy, až budu mít peníze teda, zatím asi budu muset jít žebrat na Václavák, nebo nevím, co mám dělat. Ale pokračujem a čeká nás vele důležitý zápas proti Arsenálu. Tak, hoši z Arsenálu, co nám tady předvedete? Ježiši Krista. Výborně jsme to ubránili, hoši, jste nejlepší na světě. Garnacho, tebe jsem přivedl jako obrovskou posilu, takže já doufám, že s tím jako nějak naložíš dobře, takže teď si zatím pěkném jako úniku, a to jsem si zazdal úplně debilně, pane bože, to snad není pravda. Tak, hlavně ubraňme Saku. Ubraňte ho, ší, ubraňte ho. Ubraňte, jak kdybyste za to byli placení, výborně, Konzo. Úplně si nelíbí to rozestavení, které hrajem, s tím bych taky mohl něco udělat. Každopádně, kdybychom si vystřelili, tak by to bylo super, ale já se nejsem schopný přihrát, takže to je kalamita. Prohráváme 2-1 a škoda, že jsem teda neměl šanci ty jako s tím něco udělat s tím výsledkem. Proč jsem dostal gól, aniž bych jako hrál, ale na tyto otázky obávám se neznám vůbec odpověď. Tak, no, tak tady už jsem úplně zamotaný. Tady se mě zamotala úplně hlava. Hiki, tebe jsem taky přivedl jako extrémní hvězdu. Hoši, udělejme s tím něco, aspoň remízu. Nesmím, faul. No, tady umí kopat přímáky. No. Tak to zkusím a budu se modlit, jo. Danžumo, tref to. Zklamal jsi, chlape, zklamal jsi, ale ještě mám pořád balón, je tady Danžuma. Pojď! OK, ještě mám teda penaltu, nevím, jak se to stalo, ale v pořádku. Tak pojďme doleva, tref to, Danžumo, tref to. Je to 2-2 nebo 3-2, nebo jak to vypadá? 2-2 to skončilo, OK. Kdybych taky dal ten třetí gol, to není možný, hele. Dobře, takže další remíza. Stává se ze mě trochu remízový král. A jak mám chodit na ty tiskovky teda, jako? Proč to po mně nikdo nechce? Nebo to bych musel odehrát celý zápas, nebo jak to funguje? Garnacho, parádně, deleli, dámy a pánové. Už jsem myslel, že to přestřelil, ale naštěstí je to gol. Je ten Garnacho, to je úplný míčový kouzelník. Tady je Mikolenko, o kterém jsem nikdy neslyšel. Tady je další střela. A Flecken to chytá.
Chtělo by to tam dát nějakou pojistku, nemyslíte, Hoši? Tak možná teďka bychom to mohli dát Dele Alli, druhý gol, že by dal. Čo, ten je fantastický, dámy a pánové. Dáme si tedy grilíčko proti počítači, protože navíc nemám. A jedem dál. No, opravdu, takový gol jsme dostali, jo. Dobré. Jinak samozřejmě, přátelé, když mě do komentářů napíšete nějaké tipy a triky na kariéru, tak budu jedině rád, protože jak jste si mohli všimnout za těch několik minut tohoto videa, pokud tady ještě vůbec někdo je, kariéra opravdu není moje silná stránka. A mám se tam hodně co učit a samozřejmě, když mě napíšete, co mám zlepšit, tak budu jedině rád. Tak, vyhráli jsme, takže za mě samozřejmě spokojenost a půjdu už konečně na nějakou tiskovku, no, zeptá se mě někdo na něco, nebo... Tady je, proč jindy nemám pozápasový rozhovor, mám ho jenom tady, když hraju celý zápas, ale já samozřejmě rád odpovím na nějaké četečné dotazy. Tak dobrý den, já vás vítám, dneska tady zhodnotím toto utkání. Alli byl nezahrnil, souhlasím, já naprosto souhlasím. Celkově skvělý výkon, ano, ano, Dele Alli, podívejte se na něj, jak je nadšený, úplně nadšený, tak jak já, když mě dá někdo třeba členství na kanále. Dobře, dobrý centr, kámo, a tohle to... to jsem trefil neuvěřitelně. Tak by to je tady opět, to dává na Onanu, přátelé, Onana asi už nechytá v United, teď hraje za Everton, takže jdu. Hiki, ten je už lehce vyšťavený, ten by si asi zasloužil občas vystřídat, ale samozřejmě je to naprostý beast, který založil golovou akci. Tohle to je gol? Ano. Nebo ne? Tak asi ne. Tak, mám penaltičku, takže tam samozřejmě hodíme vršovický dloubák, a.k.a. Tonda Panenka style, a.k.a. Fruko Schultz a taky Tonda Panenka. Finito, 2-0 jsme vyhráli, naprostá spokojenost, jdem dál v Carabao Cupu. Manchester United je na tom teda hodně špatně, jak se tak dívám, ale co se dá dělat. Každopádně pro nás je to nádherné třetí místo, 12 bodů. Na první Liverpool ztrácím 6 bodů, tak to snad doženu úplně v pohodě. Další penalta, jde vidět, že rozhodčí nám teda přeju v této hře. A myslím si, že je na čase dát tentokrát pravou horní. Tak Danjumo, trefíš to? Vamos. Vole, by to, že by šel sám na golmana. Bije to, zasekne. Dele Alli? Dele Alli? A je to 2-0, ona prosto v pohodě, 46. minuta. Tak snad nás nepotká caplárova past. 2-0, finito, vyhráli jsme. A ty vole, my jsme fakt jako... Nebál bych se o sobě říct, že jsem nejlepší trenér na světě. Tak to asi bude. Další zápas, který nás čeká, je proti Bournemouthu. Tarkovsky by si asi potřeboval odpočinout, tak samozřejmě já ti dopřeju trochu odpočinku. A koho bych to mohl dát? Dáme tam Keena a dáme tam Calverta. Úplně tam asi nezahraje na LZ-ku, ale vem to čert. Dobře no, tak jdem hrát. Jako to mě chcete říct, že on je tak do otevřené obrany, jo? Můžete mě vysvětlit, co ta obrana dělá, Hergot? To snad není pravda tohleto. Tečem 1-0. Paráda. Nicméně tady je stejná situace, takže doufám, že to zvládnu. Beto, zaseknem, tak to už jsem, ježišmarja, to už jsem, to jsem lehce zkazil celou akci, ale možná, že ne. V žádném případě, Hoši, 1-1. Beto je rychlík, to je neuvěřitelně rychlý, to je rychlý, jak v podstatě rychlík z českých drah. To bylo hodně trapné, ale je to 2-1. Zas kopu penaltu. Mně už to přijde zvláštní, že v každém zápase kopu penaltu. Já teda nevím, jestli jako tady má rozhodčí na starosti Berber nebo někdo, ale nebo jestli podplácím rozhodčí, to nevím. Nicméně je to další gol z penalty, vedem 3-1 a tohle to už si pohlídáme. A máme tady dokonce další pěkný útok Everton v solovém běhu. A, takže toto snad bude 4-1. Uvidíme. Tak pojď Beto, bije to, dáme tam jednu velkou ránu. Dokonce to trefil, takže 4-1. Tak, konec 4-1, další výhra, to se samozřejmě počítá, další 3 bodíky do tabulky a ten titul mě prostě nemine. A dokonce si dáme teď zápas proti Liverpoolu, tak to bude teda na ostří nože. Ty brďo, dívejte se na to, hned mám takový útok ve třetí minutě, tohleto musím proměnit, tohleto jednoznačně musím proměnit. Pojď Beto, to zvládneš kluku, střílej! A Alisson chytá, to je škoda. Kam mě zmizela ta obr... Ještě že tak, mám protiútok, tak pojďme už, tohle to musíme vytěžit na 100%. Tak, Garnacho. Derby nám skončilo 0-0, takže jsme se neposunuli na první místo v tabulce. A dobrý bod s Liverpoolem, to si myslím, že je v pohodě. Tak jo, tady bych to dneska ukončil, takže myslím si, že to byl zase jeden z nejhorších dílů kariéry, který jste kdy viděli. Takže díky za každý like, koment, odběr v popisku na Instagram a pokud chcete, tak se můžete stát i členy tohoto kanálu. Já vím, že ta kariéra v mém podání je naprosto katastrofální, takže se to všem omlouvám. Mrzí mě to, ale já se to naučím. Určitě. Tak jo, tak se mějte, užívejte dne a zdarec.